V Austrálii jsme začali a vypravíme se tam i teď, tentokrát s našimi cestovateli. Ti trasu z Denpasáru na jihozápad Austrálie do Pertu překonali letadlem. Měli sice v plánu loď, ale žádná v tomto čase nevyplouvá. A protože nenašli ani žádnou nízkonákladovou leteckou společnost, museli vzít za vděk klasickými aerolinkami. 3,5hodinová cesta je tak stála dohromady 16 000 korun. Naši cestu po australském kontinentě začínáme na jihozápadě země, konkrétně v Perthu. Tady jsme se po dlouhém propočítávání, zda si auto koupit nebo půjčit, rozhodli pro druhou variantu. Přijde nám o něco málo výhodnější. Naší první zastávkou by mělo být farmářské město Esperance. Tip zajet se podívat do malého městečka Esperance jsme dostali od jednoho z diváků. Esperance patří mezi technicky nejrozvinutější farmářské oblasti v celé Austrálii. Kombajny, traktory, ale i třeba secí či kypřící stroje, to vše je při práci na polích s naprostou přesností navigováno přes satelit. Celkem využíváme 10 satelitů. Ty stroj na poli navedou s přesností 2 až 5 cm. Přesně tak třeba víme, kde byly minulý rok řádky, ale to sázíme obilí mezi ně. V traktoru či kombajnu to s trochou nadsázky vypadá jako v pilotní kabině. Řidičův hlavní nástroj je joystick. Na monitoru se objeví poloha stroje, souřadnice a vytyčená trasa. Nejmodernější stroje ji dokážou sami následovat. Tahle tečka je traktor. Když zapnu tohle, traktor se navede a namíří přesně na tuhle lajnu. Kromě navigace mají však satelity a počítače v kombajnech i další funkce. Přesně zaznamenávají veškeré dostupné údaje z pole, které obdělávají. Tady mám třeba mapu sklizně z kombajnu našeho pole. Podle těch barev je vidět, kolik jsme na kterém konkrétním metru sklidili. Na základě toho pak naprogramujeme na každý metr jiné hnojení. Důvod pro všechny tyhle vymoženosti je jednoduchý. Snaha ušetřit a být v produkci co nejefektivnější. Naše farma má asi 7800 hektarů. Na stálo tu pracujeme celkem 4. Já, moje žena a 2 pomocníci. Jedni z nejúspěšnějších farmářů v okolí Esperance jsou původem Češi. Josef Rašik přišel do Esperance svou ženou na tomto nákladňáku v 60. letech. Tehdy se tady o zemědělství příliš nevědělo. Založil si tu hned 2 farmy, Dolany a Stonava, a začal farmařit. Tady nebyla cesta, nebyly vody, nebyly elektriky, nebyl telefon, nic. Za 50 let se tato část obrovsky zmohla. Esperance dnes patří mezi nejrozvinutější oblasti nejen v Austrálii, ale i po celém světě. Rašikovy farmy jsou jedny z nejlepších. Myslím, že hodně technicky rozvinuté je to tu ze 2 důvodů. Farmáři jsou většinou mladší lidi, kteří se používání techniky nebrání, a hlavně farmy jsou zde relativně nové. Satelitní navigace a počítače jsou v oblibě u většiny, ne však rozhodně u všech esperantských farmářů. Například John Vermeš je příliš v lásce nemá. Měl jsem v mašině kombajnistu, který, protože tam neměl co na práci, tak usnul a vjel do stromu. Pojízdné auto se dá v Austrálii koupit už za 20 000 korun. Má to ale 2 úskalí. Za prvé, nikdo vám nezaručí, že takovéto auto cestu přes kontinent ještě vydrží. A za druhé, je velmi složité koupit auto na západě Austrálie, pak ho přeregistrovat a prodat na východě Austrálie. Proto jsme se rozhodli, že si auto půjčíme. Za pronájem na 4 týdny jsme zaplatili asi 25 000 korun. Nyní máme namířeno do jižní Austrálie.